Já jsem si tady na úvod připravil pár ukázek ze své tvorby, abych se vám trochu představil. Ale to je spíš jako taková výslednice mnoha let nějakého vývoje. A nechci tady moc dneska rozebírat nějakou svou práci nebo něco podobného, ale spíš jsem si připravil pár takových svých osobních, jednoduchých často poznatků, k kterým jsem dospěl, ale v mnoha třeba složitějších jako okamžicích ve svém nějakém hudebním nebo možná obecně řečeno uměleckém vývoji a který mi pomáhají zvládat spíš takovou každodennost. Prostě tak, je to taková možná psychologie tvorby nebo něco takového. Prostě pár věcí, které mě pomáhají dělat to, co dělám jako spontánně, již radostně, již a uvolněně, již tak dále. Já jsem hudbu začínal dělat poměrně od raného věku, ale pro mě bylo zásadně takový jako post-teenagerský období, když jsem právě objevil elektronickou hudbu. A úplně jsem se proto natchnul. A ačkoliv tam bylo v té době spousta limitů, jako například nějaký ekonomický a tak dále, tak tam byla jako ohromná energie. A ta energie byla hodně, řekl bych, nespoutaná. A taky taková jako hodně nevědomá. A až postupně jsem se s ní začal naučit pracovat. Já myslím, že to takhle jako v té přírodě asi jako správně nastavení, protože prostě na začátku člověk tu energii jako má a může s ní pracovat s takovým jako, dá se říct, hrubším způsobem, ale potom později mu ubývá. Nevím, jestli to je prostě nějaká fyziologická věc, ale myslím, že v tom třeba hodně hraje roli jako satisfakce. Už jenom třeba to, že na začátku člověku připadá všechno prostě úžasný a pro všechno se natchne a později, když už prostě ty věci dělá dokola, tak už jako je míň a míň věcí, které by ho jako dostávaly. A takže s tou energií postupně pracuje jako jemnějiš a jemnějiš. A já jsem se jí prostě začal učit nějak jako tu kreativní energii, o které právě mluvím. Je zajímavý, že má ženský rod, k tomu se ještě dostanu. Tak jsem se našel, myslím si, mi pomohlo pár jako věcí, abych ji jako trošku zkultivoval. Hlavně právě, jak říkám, třeba v nějakých takových těch obdobích, kdy to bylo náročnější, ta tvorba a tak. A jedna z věcí, kterou jsem třeba hodně řešil na začátku, to bylo, že jsem si potřeboval vyladit svýho
nějakého takového vnitřního soudce hudebního. To je totiž taková docela podle mě důležitá věc, protože třeba právě na začátku jsem si kladl, když jsem třeba dělal první desku po Custom, tak jsem si kladl tu laťku hodně vysoko. A myslím, že to bylo dobře, protože mě to nutilo se posouvat dál. Ale pak jsem to možná začal hrotit moc. A začalo mě to jako blokovat, protože mi nepřišlo nic dost dobrý. Začalo v tom být možná moc ambicí, jo, prostě nebo takovýhle věcí. A začalo to být, nemělo to dobrou energii, protože to začalo být jako frustrující a tak dále. A takže jsem pochopil, že nemůžu takhle to hrotit. A vlastně jsem si našel takový jako, takovou metaforu, která mi vždycky pomáhá jako k tomu, abych pochopil, jestli to je správný nebo ne. Že pro mě jako vlastně ten vztah k té hudbě je trošku něco pro mě jako vztah k ženě. To znamená, že se snažím opravdu přistupovat k ní jako k takovému partnerovi a vkládat do toho vlastně takové podobné hodnoty, jako je například klidně láska. Prostě člověk to musí dělat jako s láskou, nebo prostě empatie, to znamená cítit, co jakoby té mý hudby jako prospívá a co už by bylo přes čáru, čím bych se jako třeba nějak znásilňoval a tak dále. A takhle nějak se jakoby snažím vylazovat ten vzájemný vztah, opravdu. No a další věc, co jsem si potřeba takhle trochu jako napravit, myslím, tak to byl vnitřní kritik, takže taková vnitřní jako osoba. A tam jsem hodně potřeboval, myslím si, že zase hodně to souvisí s vývojem, protože na začátku je dobrý a je asi přirozený, že člověk je hodně kritický, protože prostě si potřebuje utvořit názor, prostě často proti něčemu třeba bojuje. Já jsem dělal alternativní hudbu, tak jsem vnímal jako svýho nepřítele mainstream a tak dál. A chtěl jsem mít dost jasný názor na to, co dělat. Ale kdyby člověk podle mě jako by zůstal v tomhle tom jako hodně jako zúženým vnímání, tak by asi potom se nevyvinul, prostě zakrněl by. A já si myslím vlastně, že ta kvalita třeba v tomhle případě hudby může být hrozně různorodá. Já jsem teď nedávno četl, možná to už bude trošku díl, ale článek s Danem Bártou, který ho mám jako hrozně rád. A vážím se toho, co jako dělá. A on tam popisoval, že byl na cenách Apollo. Já jsem to zrovna viděl, to jeho vystoupení a stěžoval vlastně na to, že ta jako dnešní generace není moc jako na výši, co se týče prostě nějakých jako těch zemyslených kvalit a tak. Ale myslím si, že to třeba není potřeba, že to je prostě jenom jeden z přístupů. Mám třeba jinou oblíbenou kapelu, což je Píča z Hoven, která má úplně něco jiného, jako prostě, co přináší prostě jako tu kvalitu. A já si prostě myslím, že to je vlastně něco takového trošku, jako když ta tvorba byl nějaký takový jako hrnek, který můžeme naplnit různýma věcma, jako, ale je důležité, aby to bylo naplněné po okraji a aby to mělo tu intenzitu, aby to prozářilo prostě. Takže jako, jestli to někdo naplní třeba tím, že je prostě skvělý muzikant a je prostě jakoby virtuos ve zpěvu, ale vlastně dělá něco hodně už jakoby zavedeného a konvenčního, tak je to pro mě jako hrozně jako dobrá kvalita. Ale někdo to může naplnit třeba jako performancí nebo prostě jakým konceptuálnějším přemýšlením a ta hudba tam má třeba jenom takovej zlomek, ale má to tu intenzitu. Takže myslím si, že s postupem času se jako otevírám víc jako různým jako polohám a daleko méně toho zatracuju a díky tomu vlastně, protože člověk často jak přistupuje k tomu okolí, tak přistupuje k sobě. Myslím si, že jsem na sebe jako trošku hodnější jako v tom, co jako dělám. No, a ještě jednu věc, co jsem hodně jako řešil a taky myslím, že se trošku podařila vyladit za ty roky, co jako nějak jako tvořím nějaké věci, tak v hudbě je vůbec vztah jako k té intuitivní a racionální stránky. Mě se na to často nějaký lidi třeba jako ptali, jako jak ty věci vymýšlím. A já jsem měl v období, kdy jsem se snažil opravdu pochopit, jak hudba funguje. A skončil jsem u toho, že jsem nebyl schopen zahrát dva akordy za sebou. Pak jsem si jako uvědomil, že to není jako ten správný přístup, protože právě, že hudba je magická v tom, že to je právě něco magického, jak říkám, a my vlastně jako nevíme, proč nějaký motiv zrovna jako je tak intenzivní, že na nás jako zapůsobí a něco jiného jako ne.
A to je prostě něco, co asi je dobře, že jako nejsme schopni racionálně pochopit. Protože kdybychom to pochopili, tak bychom tu hudbu vlastně nemuseli dělat. Možná dělali už potom nějaký počítači, nebo já nevím. Takže jsem si vlastně ujasnil, že jsou určitý věci, při kterých musím vypnout jako racionální přemýšlení. A mám takovou představu, že vlastně ta hudba je takový jako tok, který přichází, takový jako nespoutaný vody. A tu vodu, když už jako přijde, což je právě to, kam bych s tím racionálem jako nevstupoval. Možná tam může vstupovat s nějakou tendencí, jako třeba nějaký emocionality nebo tak. Tak pak ji jako můžu, když už jako to přijde, jako dál kultivovat. A nějak jako kdyby ta voda jako se vyvíjí, prostě jak různě zahyba a takhle, tak si ji můžu jako kultivovat vlastně ten její tok a tak, což je třeba, dejme tomu, hudební forma nebo produkce a tak dále. Ale mám prostě určitý jako etapy, jak říkám, v té tvorbě, kdy se snažím být hodně jako opatrný se svojí racionální stránkou. No a to jsou takové nějaké momenty, které mi pomohly si trošku jako tu energii jako by zjemnit nebo nějak jako s ní pracovat jako hospodárně. A díky tomu se mi dělá líp a myslím si, že vlastně jako celý ten proces asi funguje nějak tak, že na začátku dělá, jak jsem říkal, člověk věci hodně jako nevědomě a postupem času, ale mi se třeba stalo, že mi kamarádi říkali, to jsi úplně celý ty, tady ten ta skladba nebo tady ten moment. A já jsem to jako nechápal, protože jsem vůbec nevěděl, jako co ti myslej. Ale pak jsem si začal uvědomovat, že to je vlastně důležitý o tom přemýšlet, protože já vnímám vlastně jako tvorbu, a to se dostávám vlastně asi k jádru vlastně tady toho mluvení, jako nějaký takový proces sebepoznání. To znamená, že já něco jako dělám a nechápu to, ale potom to zpětně se můžu snažit pochopit a když to vlastně jako pochopím, tak s tím můžu teprve potom dál pracovat a nějak to rozvíjet. A vlastně si můžu prohlubovat nějakou svoji autentičnost. Vnímám to jako možná takový jako mikrokosmos, který si každý jako utváříme, nebo možná jako jazyk, který si každý tvoříme jako každý umělec. A ty jednotlivé slova jsou vlastně prvky, s kterými jako pracujeme. A tím, že vlastně jako, jak to bylo jakoby, že v starém Řecku ten logos vlastně jako, že popisoval ten svět a potom tím, že se už jakoby objevilo to slovo, tak byl ten svět uchopitelný, tak myslím, že to nějak podobně souvisí, nebo se to dá říct i o té hudbě, že tím, že vlastně jako pochopil nějaký ten prvek, tak s ním můžu dál pracovat a prohlubovat ho a rozvíjet ho. Takže pak si vlastně vytváříme ten svůj vlastní jazyk a nějak se takoby nacházíme větší autentičnost toho, co děláme. A to je vlastně všechno, co jsem k tomu ještě chtěl říct. A přeju všem, aby se jim dobře tvořilo.